Málo kdy takhle intenzivně svítí sluníčko. Teď se objeví mistr ve dveřích. Paha! Na sračky! Co tam lezeš, vole? Tak to nebylo vtipný, kluci? Bylo. Teď mu to dokáže. No, jasně. No, už si radši ty uši ucpěte trošku, jo? Ty vole, jestli že dřív mobil nebo to? Komár. To ne, Tak co? To bude mrdat. Aha, Kamil. A co? Já bych čekal na kulku do hlavy. A on nic. Tak co je? Za to A možná tak půl minuty ještě nejvíc. To přežijem. Ticho! Dobrá šlutka. Ty jo. Ty krávo! Detonace, co? A teď si uvědomí.